Jo! Tak mě se střídejte, jo, v těch dvojcích jedem, dynamický trošku. Dobře? Jo. To je dobré. A šlapeš vlastně na ten kotník, drtíš ty kostky na kotníku. Vem ho trošku níž, Romuš. Tady má koleno a začni tady. Já právě mně to přijde, že bych, kdybych mu prolomil koleno, tak pak už ho jako dostanu, když mu našlápnu, ale bez toho. No. Ty opět jsou jenom bez těch položit. Tady? Radí, říkala si těsně. No jo, no, kluci. Hermino, sekni mě trochu. Já to. Dali mi, ne do toho přichází. To samé? To samé jedem. To je ono, kluci zabijatí, to je ono. No, to já. Ještě. Vy jste chtěli spolu, jo, pořád? Jo. Jo. Jo, no. Pojď bombí trochu! No jo, dobrý kluci. Pěkné. Pěkné. Pěkně, Maruš, jo, no, tupě! Já budu mít pohybí! Já budu mít pohybí! Já budu mít pohybí! Super. Pěkně má tu šupě! Dej to Lomínkovi! Jdem, jo? A říkaj se, no kopej, ale teď se. No, ale to bude vzat. Jo. Kopej holení, jo? Zdravím. Zkuste si fakt, co by fungovalo, jo? Máte, a běžně řeknu se na líst. A mi to nejtěžší tvoje části vymačkáváš. To je ono. Krásná práce, Peťo. Tady jde vidět ta zkušenost. Pěkně, Romouš. Víš? Jo, jsem pohodlý. Jo, jakože chtěla mluvit.